Takže ahoj lidi, já jsem Bourák 007 a vítám vás u dalšího videa a tentokrát je to Rayman Jungle Run. A nejsem tady sám tentokrát. Je tady se mnou Máňa 33. Ahoj! A můžeme se do toho rovnou pustit, že jo? Chápu. Tak dáme. Au! To bolí. Co tě bolí? Jsem se zakotkala vlastním hlenem. Jsi kurdla. Tohle to neumím. Ale dobré. To byl kdo? Hop, hop. Hop. To moc nejde. Si to zkus ty. Ty dobře, ty jak to děláš? Už to ten díl hrál? Ne. To jsi dobrý. Jej! Aha. To se úplně rozplynulo. Já jdu na chvíli pryč. Woohoo! Ne! Sakra! Woohoo! Jump! Jo! Tak jo, dohráli jsme další level. Takže jdeme na další. Šup. Šup, šup, šup. Jsi šparečit. Pardon, že jsem to vypnul. A teď... A teď si zahrajeme i jego. Moc dobře věděl, co dělá, když v roce 2008 populární stránku zakoupil za necelé 2 miliardy dolarů. A v roce 2015 magazín Fortune ocenil YouTube na rovných 70 miliard. Takhle se vydělávají peníze. Obyčejní lidé se stali díky webu natolik populární, že ročně vydělávají miliony dolarů. Nejznámějším youtuberem vůbec je asi PewDiePie. 26letý Švéd má 44 milionů odběratelů a ročně si přijde na 12 milionů dolarů. Takže jdeme na to. Hodně se věnuje let's playům, což znamená, že se natáčí předání her. Zkusné peníze si můžete vydělat při mnohem menším měníku. Populární československý youtuber Gogo má přes 1 300 000 odběratelů. YouTube samozřejmě funguje jako aplikace a ani si nemusíte stahovat většina.
jsem stickball, jasně. A teď si zahrajeme konečně ten Iego. Welcome to TPC Sawgrass. Welcome to TPCs. Awesome shot. Awesome shot. Spitballs. Spitball. Spitballers. Střel. Okay shot. Když tak Vojta to. Co? Vojta se kouká na televizi. Awesome shot. Přestal Jo. natáčet? Můžu? Teda já ještě natáčím. Aha. Akorát, že jsem změnil hru. Bylo těsně. Okay, last ball. OK. Last ball. Awesome shot. High score. Dohrál jsem konečně to kolo. No super. Jej. Takže si zahrajeme další. Co říkáš? Jo, já říkám, že jo. I think... Dobře, dobrý. 200, což moc jako by Good nejde. shot. Good job. A teď musím dát hodně slabý rané. Mňam. Trochu vůbec topit. Jirka má přes Jirka Krom má přes a já bych rád někdy taky tak známej. Já taky, ale nemyslím. To by se musel učit minimálně 10 let. Já budu 22., což budu na Slovensku. Last ball. Už to bude už to bude první rok, jsem natáčel od vydání mého prvního videa, takže na mém kanále se můžete těšit. Jmenuje se Máňa 33. Se můžete těšit na speciálek. A Jmenuje tohle se Máňa byl... 33. A tohle byl asi konec tohoto videa, takže čau čau! A teď se rozluč ty, Máňo, ne? Tak ahoj!